Jednou bych se stejně musel přijít tak jako tak. Víš, proč se Eva se mnou rozvedla? Řekl jsem jí, co se tady stalo. Cože, ty si to řekl? A co jsi čekal, že se rozpláče, obejme tě, odpustí ti? To seš psychiatr? Ale i psychiatr občas potřebuje obejmout, odpustit, rozplakat se. Zvykl jsem si spát vedle ní, potřebuju slyšet dýchání. Potom mi došlo, že je úplně jedno, kdo vedle mě dýchá. Když cítím ten teplý, přerušovaný vzduch, potřebuju dýchání do ucha jako ryba vodu. To ostatní není důležité. A mě je dech vedle mě na polštáře. Tak snadno se to dá zaměnit s láskou. Ani jednou jsem žádný neřekl miluju tě. Dříve či později to každá odhalí. Že se bojím spát sám. Že se dívám sice na ní, ale ve skutečnosti skrze ní. Že nás oddělují teplé tabule skla. Nakonec se to vždycky rozbije a já dýchám na posteli sám. Co? Dobře, dobro pomoct. Moment, ne, to nedělej. Máš pravdu. Nenechá mě tady sní, je mrtvá. Máš pravdu, nemá se čeho bát. Víš, že si nic neudělal. Dobře. Sedni si, sulboka, dýchej. Prýdo, já jsem za chvilku spát. Jistě. Ivane. Bonus k transportéru. No neber to, viď. Jestli mě v tom necháš, řeknu, že jsme to udělali spolu. Nasadil si to na hlavu, jsou tam tvoje otisky. Ty jsi ale těsná stavu. Proč ti nechceš pomoct, Ivane? Hodíme jí do potoka. Nech toho, David. Nech toho, ti říkám. Tak dobře! Tak mě teda zastřel ty. Dávno už tě nenávidíš, 20 let. Ty si myslíš, že o tom nevím? Od chvíle, kdy jste tady byli poprvé, máš strach, že to někde vyzvaní, tak teď máš příležitost. Prosím, poslouchej, si cíle. Sklapni. Bojíš se o tom mluvit? Jak dlouho to chceš v sobě dusit? Vy jste na nás vraceni. Prodáváš zubní kartáčky. Za volantem skloňuješ elfský slovíčka. Učíš se mrtvý jazyk, protože nedokážeš komunikovat s živými. Kdyby ti nezavolala tvoje vlastní žena, šel by si s tou volkou první. Vidím ti to na očích. Držu bude, David. Ty jsi charakter, Ivane, ano. Ale jenom z donucení. To je stejný jako tenkrát. Chtěla tě, ale ty jsi selhal. Nepostavil se ti, proto jsi to udělal. Protože se ti vysmál. Přesně proto.